Krásné zářijové ráno, parta šesti motorkářů se rozhodla, že si udělá trip na severní Moravu. Původní plán byl dorazit až do Pasohlávek na jižní Moravě, což se nám nakonec nepovedlo a byli jsme rádi, že jsme vůbec sehnali kempování v kempu Orinoco na severní Moravě nedaleko Příbora. Majitel restaurace byl velice ochotný člověk a i vzhledem k tomu, že neměl pivo skladem, tak se rozhodl, že nám ho zajistí. Tímto bychom mu chtěli hodně poděkovat. Mimochodem, nic tak člověka nevyděsí jako kamion v protisměru. Naše výprava začíná v Rychnově nad Kněžnou na benzinové pumpě, kde se setkáváme, čekujeme a vyražíme směr východ. Sluší se dodat, že já a Luděk vstupujeme do akce až druhý den, kdy kluci už mají první stanování zdárně za sebou. Zastavujeme krátce v hotelu Orličan, kde si dáváme česnekovou polívku a k tomu kafíčko. Ještě dopoledne přijíždíme do Neratova, kde se nachází kostel s prosklenou střechou. Zastavujeme, parkujeme motorky a jdeme na prohlídku. Kostel na Nanebevzetí Panny Marie je barokní kostel z první třetiny 18. století stojící ve vsi Neratov v Orlických horách. Na konci druhé světové války vyhořel, jeho torze poté chátralo. Po roce 2000 byl rekonstruován a osazen částečně prosklenou střechou. Kostel je od roku 1992 chráněn jako kulturní památka České republiky. Sedáme na motorky a vyrážíme dál na východ. Cestou Luděk zjišťuje, že ztratil mobil. Asi mu vypadl u kostela a tak se pro něj vrací. My na něj čekáme. Luděk telefon u kostela nachází, my ho čekáme, on nás dojíždí a vyrážíme dál.
léto či zima, či mesto, dedina, stále sa pití núka. Či si v novom meste, či len tak po ceste, s birelom nenafúkáš. S birelom nenafúkáš, s birelom nenafúkáš. Nech už to vie každý od teraz a navždy, s birelom nenafúkáš. Vo veľkom ofise, pri páse, pri lise, nikto po tebe húka. Za volantom v Tatre, na skalách, vo fatre, s birelom nenafúkáš. S birelom nenafúkáš, s birelom nenafúkáš. Nech už to vie každý od teraz a navždy, s birelom nenafúkáš. Ak pochybnosti máš, na rozum spoliehaš, na všetko z dvoch strán kúkáš. Tu len tak navyše štúdia vraví, že s birelom nenafúkáš. S birelom nenafúkáš, s birelom nenafúkáš. A keď ťa zastaví policajt láskavý, s birelom nenafúkáš. Navštěvujeme obec Kolštejn, kde probíhá závod historických silničních a závodních motocyklů a sidecarů. Tak to nevím, jak to vyjedu nahoru. A cestou se snažíme najít nějaký žvanec. Zastavujeme u restaurace, kde si dáváme jídlo a k našemu překvapení za chvíličku z ničeho nic začíná pršet. No to už je ta devítka a nemám to odzkoušený, ale prej dlouho. Dešť netrvá dlouho, my neutálíme, nasedáme na stroje a pokračujeme v další cestě.
je po dešti a můžeme opět zrychlit. Červenohorské sedlo. Červenohorské sedlo je oblíbené lyžařské středisko severní Moravy a Českého Slezska v pohoří Hrubý Jeseník. Tato silnice je vyhledávána zejména motorkáři. Leží asi 8 km severně od obce Kouty nad Děsnou. Thank you.
jelikož už se blíží nezávratně hodina večerní, snažíme se při jednom najít už nějaké ubytování. Je nám jedno, jestli to bude kemp, jestli to bude někde louka u lesa, je nám to opravdu jedno. Hlavně, abychom něco našli, kde bychom mohli složit hlavu. Zastavujeme u Lidlu, abychom si doplnili potraviny a pití a poté pokračujeme dál. Další zastávka je na benzínové pumpě, kde si čepujeme benzín a vyrážíme opět dál. Opět zastavujeme, abychom se poradili, kde složíme hlavu. Místní holčina nám radí, že nedaleko je kemp. A my teda hledáme v navigaci to vhodné místo. Vyjíždíme do vedlejší ulice, jedeme až na konec a tady se bohužel musíme otočit, protože cesta dál nevede. Takže pokračujeme v hledání dál. Tady asfaltovka končí a my dál pokračujeme po offroadové cestičce. Kdybychom věděli, co nás čeká, tak bychom se určitě touhle cestou nevydali. Přišel čas, kdy slunce pálí jako lásky letních nocí, jako rozpálený motor mašiny tví. A ta titla čáru krájí, přítulka tě tiskne v pocí, pod zadkem vám stádo kobyl provádí. Se svou partou mizíš dále, obzor je teď jenom váš, každý je teme svůj závod snů. Stopka přitvá, dědek Sany, už je dávno všechny zná. Dobrá parta správných šílenců. Nejste žádný dárci orgánů, miluje živobyslí. Každý z nás, co může, to ještě nítá. Nasaďme tak je a užívej, jako by to měl vidět poslední. Nikdy nevíš, co ti zítře nachystá. Další sraz a další tváře, noví lidi poznáš rád, třeba dáte cestu kolem tří moří. Večer si pak hodíš rámem po kapele s tou svou spát, prostě super svět, kdo nezná, nevěří.
zima klepe na dveře, motorka je v komoře. Tahle silnice opravdu není pro silniční motocykly. Tady si Honza zřejmě poškodil podvozek motorky, na což přišel až doma. Když se zastavil, když to kámoš položil, to už prostě patří ještě. Jenže ledy roztajou, kamaráda se šijou. A taky už ostatní kluci stojí. Dál to opravdu nejde. Další, kdo uvízl, byl Luděk, ale ten už uvízl na dobré. Takže společnými silami se ho pokoušíme vytáhnout a vracíme se zpět. Já jsem Benátě a užívej, jako by to měl být den poslední. Nikdy nevíš, co ti zítřek nachystá. Vidíme ono nehostinné místo a opět se snažíme nalézt nocleh. Sluníčko už pomalu zapadá a my ho ne a ne najít. Přesouváme se na hlavní silnici u města Příbor a znovu hledáme v mapách. Přijíždíme ke kempu, který je ovšem zavřený. Později potom voláme majiteli, jestli bychom si mohli rozbalit stany před plotem, ale k tomu potom nakonec nedojde. Takže se opět otáčíme a vracíme se zpět. Honzovi se boří policajt do trávy a padá mu motorka, takže mu přispěchám na pomoc. Nakonec odsad odjíždíme, Pavel nachází hospodu Orinoco a nás nechal jít přespat. Pořádný závod. Dřeva tady máme spoustu.
jsem doma nedělal. Má tam nesmí být moc velký špalky, protože to dělá. Má podředívka na pusty. A to je moje dcera. A za půl hodiny, protože jsem nic nevím, jsem měl helmu, rukavice, motorkářko a už jsem ulovil roj a máme včely. Tady v Tatře náš trip končí. Rozdělujeme se na 2 a 4 a já s Honzou míříme domů. Další 4 kluci ještě pokračují na jih Moravy.